sport. Ten většině z nás v době vládních nařízení chybí. Vnitřní sporty nám zcela zakázali, proto většina z nás volí pohyb na čerstvém vzduchu. V Mariánských Lázních jsou proto skvělé podmínky. A to konkrétně pro milovníky běžkařského lyžování. Nalezneme zde až 60 kilometrů technicky upravených běžkařských tras v úžasném prostředí. Začátek běžkařských tratí je přibližně 1 kilometr od golfového hřiště. O technickou úpravu tratí se zasloužil spolek Ski Nordic Mariánské Lázně již před 12 lety. Historie běžkařství Mariánských Lázní je opravdu dlouhověká. Ale my jsme to postavili trošku na jiný level, kdy jsme zalobovali u města a poprosili je, jestli by prostě neprošlo zakoupení Rolby, která tyto tratě upravuje. Devátou sezónou se tady už pravidelně ty tratě strojově upravují. Letošní sezóna je opravdu vydařená. Sněhová nadílka je bohatá a navštěvovanost je oproti předešlým letům veliká. Zapříčněno je to samozřejmě i vládními opatřeními, které mnohé z nás vyhnaly za sportem na čerstvý vzduch. Dle slov předsedy klubu pana Vodičky se na běžkařských tratích během jednoho víkendového dne vystřídá 2 až 3 tisíce lidí. Zima je výborná, když to porovnáme s loňskem, kdy jsme nevyjeli ani jednou a kdy tady občas bylo pár centimetrů sněhu a ta návštěvnost je extrémní. Extrémní nárůst rodin s dětmi, s malými dětmi, je vidět, že prostě ty děti na tom stojí poprvé, ale že prostě ty rodiče, aby prostě ty děti aspoň něco mohli dělat, když nemají tělocvik ve školách, nemají sportovní kroužky, tak to je paráda to tady vidět. Co se týče parkovacích míst, ty jsou k dispozici jak u golfového klubu, tak v přilehlé obci Zádub Závěšín. Pokud nevíte, kam za sportem, běžkařské trasy v Mariánských Lázních jsou vám plně k dispozici. Pro Západočeskou kabelovou televizi Milada Švandová.